žije král tvojího lidu. Na dvůr krále Jiříka zavítal milý host. Trochu rytíř, trochu blázen, trochu šašek, trochu mudrlan. A přišel v pravou chvíli. Ty myslíš, Palečku, že našemu králi hrozí nějaké nebezpečí? Přece by nesáhli na život svého krále. Donesu ti důkazy. Bratr Paleček. Dnes ve 13.10 na ČT1. Co jste zač? Ani Fanfan Tulipán, ani Zoro Mstitel. Kdo chce být oloupen? Ale Svižný Nik a jeho zbojníci. Kdo by měl bojovat za pravdu a spravedlnost, když ne my? Nový seriál pro děti. To bude zábavný. Zbojníci vás přepadnou už v úterý 16.35 na ČT1. Jak pomáhat dětem? Kuře ví. Celých 11 884 487 korun ze 7. ročníku veřejné sbírky už spravedlivě rozdělilo. A diváky České televize vezme na návštěvu tam, kde jejich peníze pomáhají. Každou neděli po pohádce na ČT1. Kde peníze pomáhají. Ahoj holky, ahoj kluci! A vítá vás nejen Michal, ale i Libuška, Dáda, Uždo! A Majda. Kouzelná školka. Od pondělí do čtvrtka v 16.05 na ČT1. Výjimeční lidé, kteří dokázali výjimečné věci. Úkoly, které jsou na samé hranici technických i lidských možností. Jedním z nejpopulárnějších televizních pořadů na světě vás provedou Vojtěch Bernacký, Petr Svěcený a Nikola Birklenová. Guinnessův svět rekordů. Každé pondělí na ČT1. Pojďte se s námi toulat. Hledat dobré zprávy. Kuriozity a pábitele. Či zajímavé kouty naší země. A navíc můžete soutěžit o tuzemské víkendové pobyty. Tentokrát se zatouláme třeba za mužem s poněkud zvláštním koníčkem. Preparuje totiž lepky zvířat. Nezapomeňte na naši toulavou kameru. V neděli na ČT1. Mám tu opět dobrou radu. Je možné si skleník postavit sám. Kuriozity. A ještě něco? Nápoj lásky pro ženy. Máte málo místa v garáži? Nový hobby magazín Jiřiny Bohdalové. Tak nezapomeňte. Dobrá rada nad zlato. Poprvé už dnes v 16.30 na ČT1. Věda. Klíč, který odemyká mnohá tajemství světa. Poznejte svět do nejmenších detailů. Od vesmíru až po buňku. S novým pořadem České televize Planeta věda. Každý čtvrtek odpoledne na ČT2. Ať žije král tvojího lidu. Na dvůr krále Jiříka zavítal milý host. Trochu rytíř, trochu blázen, trochu šašek, trochu mudrlan. A přišel v pravou chvíli. Ty myslíš, Palečku, že našemu králi hrozí nějaké nebezpečí? Přece by nesáhli na život svého krále. Donesu ti důkazy. Bratr Paleček. Dnes ve 13.10 na ČT1. Bahrajn, to je 33 ostrovů spojujících se v jednu jedinou zemi. Zemi ropných vrtů, těch nejkrásnějších perel a hlavně všudy přítomného bohatství. S Jiřím Bartoškou a Miroslavem Donutilem na cestě po Bahrajnu. Zítra ve 21 hodin na ČT1. Drama sourozenecké lásky, která přerostla ve vášeň a vydržela celý život. Včera jsme měli svatbu. Jak si to mohla udělat? Obětovala se vám. Nemůžu bez tebe žít. Oběti a vrazy. Dnes ve 20 hodin na ČT1. Každý člověk má v sobě díl snahy pomoci druhým. Charitativní činnosti není nikdy dost. Charitu může dělat kdokoliv. Charita ano nebo ne? Já si myslím, že by to měl dělat stát. Připadá mi to, že tohle je stát nějakých jakoby žebráků, že se musí pořád na něco vybírat. Ta naše povaha česká. V úterý ve 20 hodin na ČT2. Dnes
večer vám nabízíme na ČT1. Zničující sourozenecký vztah Ivany Chýlkové a Karla Rodena ve filmu Oběti a vrazi ve 20 hodin. Epizodu z francouzského kriminálního seriálu Navarro ve 22 hodin. Jednotka zpětného nasazení řeší dávné případy v kanadském seriálu ve 23.40 na ČT1. Nadřou. No to je šílený. S tím přece musíme něco udělat. Manfield má ke všem blízko. Takže chladicí stroj zajistím. 460 litrů vody z doby ledové, to bude. Celý rok jezdit k zákazníkům zvládnu. Všem zákazníkům zajistím zdarma chladicí přístroj. Celý rok budu vozit vodu z doby ledové, vše zdarma. A to je konec dřiny.